Land Rover Highland Meeting. V prvním ročníku to bylo spíš setkání pár lidí, který to opravdu bavilo, a až následující roky se vyprofilovali s tím, že jsme do toho přidávali soutěže. Důležitý je, aby se to lidi tady přes ten víkend bavili. Není to jenom Land Rover akce, je to akce i cestovky, jakoby pro klienty cestovky a pro přátelé cestovky, ale hlavně je to o těch zelených oválech a těch je tady požehnaně teda. To úplně úžasný, když sem prostě přijedou rodiče s dětma a ty děti sedí vzadu v těch sedačkách, jsou ohromně nadšený a loni teda se nám trošičku nepovedlo počasí, takže bylo tady hodně bláta a bylo úplně úžasný pozorovat ty děti, jak se tady padlají v tom blátě a že to v podstatě nevadilo vůbec ani těm rodičům a že i ty maminky, které tady pekly buřty s těma dětma, takže si to taky užili. Je naprosto jasný modrojas a nějaký jak objednávali nějaké ty bouřky a tu tlakovou frontu, tak vůbec nic takového se tady vůbec nekoná. Jo, vidíš, je naprostý modrojas. Zdar. Jak se spalo? Krásně, nádherně. Najednou koukám na hodinky a půl, druhý nebo kolik bylo? Ani nevím, jak jsem se dostal do auta. To je fešák, ale... Kde se tady bele? Ani do postele. Je nový. Do postele, už to. Ne, vypraný v pervolu. Jsou všechny stejný, prosím tě. No, vola, by v nich nebylo nějaký. Já vím, že vybíráš jenom ty největší, víš. Já to věděl. Dalamánky, čase? Houstičky. Pro lidi, kteří jezdí, jak to nemám, to má žádný nečas, neexistuje. A ta ještě chrný, tak vem táto vyjedem. Dobře, že jsem slyšel, dole. Až teda do postele, to je komfort. Hele, servis. To ani doma nemáme. Servis, no tak musíte si zvykat na něco lepšího, že? Soutěž není o čase, je úplně jedno, jak dlouho vám to bude trvat, jde o tom, jak dobře ty úkoly splníte. My jsme se tady bavili, tady stály ty auta, znamená, my jsme dostříleli někde tady. Na letošním ročníku bylo 118 posádek. Mně se líbilo to, že to, jak jsme si vytkli cíl, a to znamená to, kam posuneme tenhle ten náš meeting, hlavně kamarádský a přátelský, takže se nám povedlo. A minimálně za rok se tady sejdem znova, když ne s někým dřív na nějaké naší expedici. Uvažujeme i o nějakým zimním ročníku znova, že bychom uspořádali, takže... Vzhůru do dalšího ročníku. Říká se, že kdo nemá Land Rover, nemá srdce a kdo má Land Rover, nemá rozum. Já si myslím, že v tom je obsaženo naprosto úplně všechno.